Čuste, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem hodně překvapen, že jsem byl druhý a měl jsem 15 249 tisíc. Prostě 15 249 tisíc. To je můj největší úspěch. A byl jsem druhý, takže ale jsem se hrozně naštve, když máte tak velkýho hleda už. No, takže bych chtěl zkusit ještě jednou aspoň úspěch, nějaký takový aspoň 10 tisíc teďka. No, máme reklamu, no. No, ve videu se moc reklamy nehodí, no. Když natáčí někdo, no. Je to tak dlouhý, to přežu. No, tak jsme se obnovili. Tak, oh my god. Seš prdel. Budu teď zrychlovat, protože ještě jsem malej. No, jedno. Už jsme zase uprostřed. Hned jsme měli o začátku jídlo, takže to je super. Už jsme uprostřed, takže bych mohl někoho zabít. Nebo tady sežrat hodně žrádla, nebo mít aspoň hodně bodů. Protože ve videách furt mám málo videí, teda bodů. Myslíte, že to prolezu? Jo, prolezl a ještě mi tady zem vzal. Takže je to ještě super. Wow. Teď se mi tady pěkně pokylil, ale teď se docela i bojím. Mám ji docela i hodně, ale ne tolik, že bych ještě mohl. Ale měli jsme není to tolik, ale my jsme dali dalšího. Mi to už jde hodně, protože už to trochu víc. Takže už mi to jde. Byl jsem na druhém místě, takže super. A to bychom mohli zabít. Nebo nic. Nebudeme zabít, protože už tady máme nějaké jídlo. To asi připravený pro nás. Pro mě asi vypadat. Tak, to bych chtěl zkusit zabít, ale nepovedlo se mi to. Takže zkusíme, zase jdeme do prostředu. Zase jsme furt blízko prostředka, takže to je dobrý. Musíme tam tak dlouho jezdit. Tak, tady já kládám sprint a už tam budem. Ne, úplně prostřed možná ne. Ale to tak, že já si počkám, až možná zemře tenhle. No, takže to jsem si pěkně zabil tím ocáskem mojím. Nechce zamotat, to vidím, no. Red. Takže, no, já že ho zabil. Ale když jste velcí, to vypadá, že nejste velcí, ale když jste malí a vidíte nějakého velkého, tak je takový hodně velký. Ale když už jste velcí, tak vidíte sebe, kdyby skoro malý, tak se vám to akorát zdá, no. Ale ono jste velcí, no. Takže to jsem chtěl taky. Teď jsem měl fakt hodně. 15 000 je můj úspěch. Škoda, že jsem to nenatáčel, no. Teďka jsem to zrovna zemřel s tím. No, to je jedno. Ale bych chtěl. Půjdu do prostřed. No, teď jsem to bude posrat. No. Jo, pěkná otočka. Takže jo, chtěl jsem jít do prostředka. Tam půjdu. Zkusíme killnout tohoto. Právě, že mi to jde. Tak ho zkusíme ale zabít, no. Tohle je nový, co už jsem ukazoval, že tento je nový. Jak kdyby už, hej, včerejška. Jo. Wow. Prosím, na konce.
No. Co zabít? Šijte nuda. Wow. Co jsem málem naboural. Ty jo. Se mě zabije. No. Zkusím ho nějak zabít, no. Vypadá, že mě nezabije. Tak, no, zabijem, ale že mě neumotá. Jo, tak mě ani nezabije. Jsem zabil, to jsem chtěl. Jsem zabít, tak jsem udělal teď. Asi půjde naprostřed. Ještě zabiju tohoto, ten je takový malý. Zkusím to. Mohl zabít. Wow. Zkusím ho nějak takto zamotat, no. Snad se mi to povede. Teď jsem měl ale štěstí, jak něco. Teď jsem zemřel, tyjo, málem. Pěkná otočka, teď jsem měl. Třetí, tyjo. Jo, už je to tam mám, moc jít ven. Tomu ale nedovolím. Já ho zabiju. Jo, to se mi povedlo. Chtěl jsem ho zabouřit, chtěl jsem ho zamotat. Jo, tam to jde. Tak to tady už nechám snad. Se vybouře. No, tak se vyboural. Už bylo malý. Takže jsem ho viděl nějakýho, no, to jsem neviděl, ale wow, teď to bylo hodně těsně. To jsem třetím zamotal, ne? Je to on. No, jako zamotal znovu asi, jestli to je on. To už jsem mohl. Jo, se na to řeknu, já už se vybouře. No, tak tohle vezmu. A zkusím jako zase zabít. Mám teď málo, docela jsem ještě malý. 1000 mám, no mám 1277, to není tolik. Docela hodně málo. Wow, tak jsme zamotali dalšího. Super. Ale to jsem nechtěl. Tak nás zamotal a já jsem taky zemřel. Takže tady bych, jsme blízko prostředku, takže bych tam šel. Takže zkusíme zabít nějakého tam v tím prostředku, nebo tam aspoň. No. Wow, ty vole, to je obr, takový jsem byl možná. No, možná jsem měl víc. Jsem měl 15 000, on je. Paráže. Karma. No, buďte. Asi ten ba. Takže jsem byl větší, no. Takový velký, no. Oh my god, to se vám řekne. Když takto dáte tohle. Teď jsem měl ale štěstí, že on se vyboural dřív než já. Jinak bych zdech. Teď tady úplně všetci zabijí se a já. To jsem nechtěl. Tak zkusím ještě. Ještě si dáme, no nechci krátláky. Jak se říká. Ale nikoho viděl. Jo. Nemýlil jsem se. Takže zkusíme sundat. Akorát jsem malý, že nemůžu sprintovat. On může. Vypadá, že nehraje. Ale to tak vždycky vypadá. Jsme už na středu skoro. Takže jsem tady hodně, no. To bych mohl nějak sundat. Teď už se mi to jde docela. A
teď hodně counter nebyl, protože ty hrou toto, no. Dá říct. To se srandu, ne. Zkusím nastavit nějaký aspoň 10. Videu, aspoň bych v tabulce být. Co to je? Prostě se umístit, no. Team off. Jinak jsem 526. jsem. Teďka. To vidím tady úplně dole. Tady, kde vy to nevidíte. Prostě tady. Ještě. Tady to vidím. Tohle. Ale jinak, když jste už 10, tak to vidíte tady. V tabulce. Co se díval tam. To má dobře. Jo, dobrý. Tak já tam chci jít zpátky. Dobrý. Tak už můžu hrát. Tak. Wow, dobrý. Pohoda. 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 Teď se úplně všetci o mě kýlí, ne? Tady teď pěkně kýlí, no. Alex. Další, tyjo. Teď mi to ale jde pěkně. Ten ty nás zabije. Až nás zakrouží. No, už jsem tam nechtěl asi. Tak, ještě by tento mohl zemřít. Zkusíme od tohoto zabít. Ten mě štve. I třetí. Tak zakroužíme první tohoto. No, už se zabil. Bylo rychlý. Teď ještě tohoto. No, to bylo taky rychlý. No, teď mi to jde hodně. Jako, musím se jí pochvalovat, ne? Oh. Tyjo, bylo těsný. No, teď mi zakroužené, jak si vezmu ještě trošku. Tady má jídlo. Jo, a i tohoto se stihl ještě zabít. A už máme 2000 něco. Jsme 485 už jsme. No, já nevím, jak to mám říct, no. Jedno.